Týden utekl jako voda a je tu další díl pořadu Bible pro dnešek, u kterého vás, milí diváci, vítám. Poslední setkání jsme věnovali rodině a výchově v ní. Dnes se podíváme na Boží zákon, který slouží k naší výchově. Jak je jeho úkol a co se z něho můžeme naučit o samotném Bohu? Věřím, že i dnes to bude velmi zajímavé. Téma zákon, Boží nástroj výchovy, otevřu s mým milým hostem, kterým je teolog a kazatel Josef Dvořák. Vítej, Josefe, tady ve studiu. Děkuji za milé přivítání a opět nás čeká velmi krásné téma. Já se na něj také těším a vybral jsem na úvod možná trošku delší text z knihy Deuteronomium z 31. kapitoly, verš 9. a 13. a já se pokusím jej přečíst. I napsal Mojžíš tento zákon a předal jej kněžím, Léviovcům, kteří nosili schránu Hospodinovy smlouvy, i všem izraelským starším. Mojžíš jim přikázal, každého sedmého roku, v roce určeném k promíjení dluhu o slavnosti stánku, až přijde celý Izrael, aby se ukázal před tváří Hospodina tvého Boha na místě, které vyvolí, budeš předčítat tento zákon před celým Izraelem, aby jej slyšeli. Shromáždi lid, muže i ženy a děti i hosta, který žije v tvých branách, aby slyšeli a učili se bát Hospodina vašeho Boha a bedlivě dodržovali všechna slova tohoto zákona. Též jejich synové, kteří ho ještě neznají, ať poslouchají a učí se bát Hospodina vašeho Boha po všechny dny, co budete žít v zemi, do níž přejdete přes Jordán, abyste ji obsadili. Josefe, co to měli předčítat? Protože nám často, když se řekne zákon, tak se vybaví desatero. Ano. Co to tady měli předčítat? Celá jistě to byl nějaký sumář Hospodinových slov. Připomeňme si, že ta pátá kniha Mojžíšova se v původních textech jmenuje Slova. A to jsou slova určená lidem a slova, která říká Bůh. Mm-hmm. A když bychom si prošli 20. století lidé, kteří byli mučení pro své názory v totalitě, oni mají jedno zjištění společné, že bez slov nejde žít, bez komunikace nejde žít. Uvedu příklad, jeden syn disidenta mi vyprávil, že jeho tatínek v životě nezabil mouchu, protože jeho jediným vjemem na samotce života a vůbec vjemem byla poletující moucha na zabarveném skle okna. Bez slov nejde žít. Takže jde o to, že k nám Bůh mluví. Trošičku si to dejme i do souvislosti. Vem si, Jindro, Mojžíšovi je 119 let, 11 měsíců a co dělá? Celá ta kniha, pátá Mojžíšová, začíná a Mojžíš vysvětluje Tóru nebo slova, směrovku k Hospodinu. On je v poslední měsíc svého života, učí, vysvětluje Tóru a učí je píseň. Ta navazuje hned na to, co si četl. Mm-hmm. A on v té 32. kapitole, v té své písni, kterou učí Izraelity, ať kane jako déšť mé naučení, nechť se snáší má řeč jako rosa, jako sprška na mladou trávu, jako vlahé krůpěje na bylinu. To znamená, že ta slova jsou určená do vyprahlé situace života, kdy toužíme po životě, kdy máme žízeň. Takže jde o slova životodárná. To je obrovské na tom Mojžíšovi, ten jeho duch. Vem si, že za měsíc zemře, ví, že jeho službu nepřevezmou jeho dva synové, že ti, se kterými sdílel své břímě, bratra a sestra, jsou mrtví.
on sám s tím lidem, který vede do země zaslíbené 40 let, nevejde. A jsou to lidé, kteří ho po celý život kritizovali. A on nekončí jaksi v jakési tragičnosti a sebelítosti. A dává těm lidem vizi a tu předává formou písně, ve které oni zpívají, že ta Hospodinova slova jsou jako déšť, jako rosa, jako životodárná voda. Mm-hmm. Měli shromáždit muže, ženy, děti i hosty a měli slyšet to, co se čte. Mně v dnešní době, v naší dnešní kultuře připadá téměř nepředstavitelné, aby třeba děti trošku delší čas něčemu naslouchali. Ano. Tady to určitě netrvalo 5 minut. Jak to tenkrát fungovalo? No ona to je jiná kultura. Naše je digitální, digitus je prst. Děti si všechno najdou prstíčkem a jejich vnímání světa žel je hrozně přes obrázky, přes oko. To je poplatné řeckému způsobu myšlení. Ale ta biblická kultura stojí na naslouchání. Dokonce připomeňme si, Jindro, že hebrejština vůbec nemá sloveso poslouchat. Ono nejde o poslušnost, ale hebrejština má naslouchat. Když si moderní hebrejština potřebovala, když potřebovala pro armádu Izrael slovo poslušnost, poslouchá rozkaz, tak si to vypůjčuje z aramejštiny. Hebrejská, biblická hebrejština má šma naslouchat. Mm-hmm. Takže oni se učí naslouchat. To je ta zásadní dovednost a jde o to, že naslouchají hlasu. Mluvenému, přednášenému slovu soukromé čtení se začíná uplatňovat až ve 4. století. Jinak přes 1000 let ta izraelská kultura stojí na mluveném slově. No a proto Židé třeba, když přednáší šma, tak si zavřou oči. Slyš, Izraeli, Hospodin Bůh náš, Hospodin jeden. Protože zavřou oči, ty nejsou důležité, podstatné jsou ty uši. Tak jak jsme si před chvílí definovali Mojžíše jako osobnost, která odmítá tragédii a zase v hebrejském slovníku Starého zákona nenajdeš slovo tragédie, tak zrovna tak nenajdeš poslušnost, ale naslouchat. Hmm. Co to znamená učit se bát Hospodina? Tak to je počátek moudrosti, říká mudrosloví. Víš, myslím, že poprvé se to sloveso tak ostře objevuje u porodních babiček. Před nejdůležitějším příběhem Starého zákona, před vyvedením Izraelitů z Egypta. A tam je doslova řečeno, avšak porodní báby v 2. Mojžíšově 1.17 se bály Boha. Jeden starozákonník Knot to nazývá pasivní odpor. To znamená, že ta úcta k svatému Bohu je předřazená úplně všemu. A teď si vím, že to byli ubohzí lidé, staří lidé, ty dvě porodní babičky, otrokyně, cizinky. A oni si dovolí neposlechnout pro tehdejší kulturu Boha na zemi, protože se báli Hospodina. Myslím si, že já jsem za tu otázku velmi rád, Jindro, mi milý, i proto, protože je to aktuální. V dnešní době hodně mladých a rodičů ve středním věku i seniorů propadá strachu o sebe, z lidí, o budoucnost. A to je prostě zdrcující. Máme hodně depresivních lidí, léčených lidí. Souvisí to se závislostmi a je to velmi aktuální téma celospolečenské. A ta Bible nás učí, že náš Bůh, Hospodin, je Bůh, který neděsí,
nevzbuzuje hrůzu, která by člověka paralyzuje, ale snaží se probudit naši důvěru, navázat vztah, a jeho nejhlubší rovina spočívá v tom, co znáš z manželství, nebo jako otec a dneska prarodič, dědeček. Když máme někoho rádi, tak se bojíme, že v životě třeba i nechtěně, natož vědomě, uděláme něco, čím tomu druhému, koho máme rádi, ublížíme. A to je ten přiměřený strach, který nám dává láska Boží. Okolní národy měly také své zákony. V čem byl tady ten zákon, který dal Hospodin jedinečný, výjimečný? Osobně jsem přesvědčen, jednak když bychom prošli religionistickými knihami, tam ty bohové jsou děsiví a snaží se vzbudit strach a hrůzu. V aaronském požehnání se říká, že se na nás Hospodin usmívá tváří svou. Přes Krista je to úplně patrné. To je prostě usměvavý, veselý, laskavý Bůh. No a ta tvoje otázka, připomeň mi jí. V čem ten zákon, který dal Hospodin, ano, jiný než ty zákony, které měly ty okolní národy? Že k tomuhle laskavému, usměvavému Bohu máme osobní odpovědný vztah. Že je tu mé odpovědné já, které je součástí našeho odpovědného my. A projevuje se to v dvojí formě smlouvy. Jsou dva typy smlouvy, Jindro. Jedna se přirovnává k manželství a tu porušujem. My tu smlouvu s Bohem jednostranně porušujeme a je jednostranně věrná, to je důraz Jiřího Beneše. Ale pak je druhý typ a ten je nezrušitelný. I z naší strany ta smlouva nebo ten zákon, ke kterému máme přilnout, je jako tvůj vztah k dítěti. Dítě to může rozseknout, odetnout, ale my, pokud jsme hodni toho označení matka a otec, nikdy tenhle vztah nehodíme přes rameno. A to je Bůh a my se to učíme asi nejvíc na těch dětech. Může nás to mrzet, může nás to štvát. Bolet, strašně bolet. Ale prostě je to tak, no. No a taky nejkrutější v životě není smrt ani nemoc. To, co člověk neunese, je samota. A myslím si, že ta samota je těžká i pro Boha. Že každý, kdo mu dáváme košem, ho téhle bolesti vystavujeme. Proč se to předčítání mělo odehrávat jednou za 7 let? To je krásná otázka. Ta mi teda dala zabrat. Ono se to objevuje 3x. A souvisí to s létem milosti, protože 7x7 je pak léto z milosti. A to je takový po těch 7 zpět k takovému vrcholu, kdy to, co nás živí, jak se je nám dáváno samovolně, tam je slovíčko spontánně, samočině. To znamená, že na těch polích to roste samo od sebe a my jsme živeni nějakou jako spontánností, životodárnou silou, která je dána té zemi od Hospodina. Myslím, že to je taková vůně ráje. Víš co, když byl covid a zastavila se Praha, začali jsme slyšet ptáky, vyčistilo se nebe během krátké chvíle, tak mně přišlo fascinující, proč nikdy společnost nedospěla, aby to milostivé léto, na které se připravovali každých 7 let,
nikdy společnost nerealizovala, nikdy. Ten biznis, že jo? Ano. Peníze. A teď si vem, že bys dostával prostředky k životu jen proto, že jsi, z toho holého faktu, že jsi asi tady důležitý. Tohle ty máš vůči dětem nebo vnoučátkům. A to si myslím, že právě v tom rytmu 7x7, že to vrcholí do tady té situace, kdy Bůh nám dává život jen proto, že jsme, nemusíme ho zdůvodňovat, obhajovat. Ta radost toho života pro ten fakt, že tu jsi. Mám tady ještě jeden krátký text a pár otázek. Pojďme se na to podívat. Jan 8. kapitola, verše 28-29. Ježíš jim řekl, teprve až vyvýšíte syna člověka, poznáte, že já jsem to a že sám od sebe nečiním nic, ale mluvím tak, jak mě naučil otec. Ten, který mě poslal, je se mnou. Nenechal mě samotného, neboť stále dělám, co se líbí jemu. Co to znamená vyvýšit syna člověka? Co Ježíš očekával, že udělají? Písmák si vybaví rozhovor s Nikodémem, tam je také ten termín, on řekne, jako Mojžíš vyvýšil hada, musí být vyvýšen syn Boží. Jan 3.14. Pak bych odkázal, pokud budou chtít si to naši posluchači pročíst skutky 2.32.33 a 5.30.31. To vyvýšení syna člověka, a v těch skutcích je to zřetelně řečeno, je ukřižování a následné jeho vzkříšení. Takže to vyvýšit syna je šifra pro jeho vzkříšení. A nezapomeňme, že to je největší a nejdůležitější událost v našem náboženství, v křesťanství. Od toho vzkříšení se vše odvíjí. A na to asi tedy navazuje má druhá tady otázka. Až mě vyvýšíte, tak poznáte. O poznání čeho šlo? V jakém smyslu? To vzkříšení Ježíše všemu dalo vlastně význam. Teprve se to začalo učedníkům a všem skládat. Nezapomeňme, že evangelia jsou napsaná z perspektivy setkání se zmrtvýchvstalým Ježíšem. Kdyby postupně evangelia psali učedníci, jak se setkávali s Ježíšem, oni by ty evangelia byla úplně jiná, ale oni spěchají tady k tomu momentu setkání se vzkříšeným. A to je to, kde jsou naše naděje, o co se opíráme. Vzkříšený, živý Kristus Pán. Mm-hmm. Ježíš se učil od otce, je nám vlastně příkladem, že tedy i my bychom se měli učit od našeho nebeského otce. Jak vysvětlit dnešnímu hledajícímu člověku, jak se to dělá? Mně to trošku na to odpovídá Jan 8:47. Kdo je z Boha, slyší Boží řeč. Takže otevírat se Božímu oslovování. A jak se to dělá, na to si musí vlastně každý přijít sám. A vlastně pokud člověk tu touhu má, tak Pán Bůh už se mu zvolí takový způsob, aby ho oslovil. Přesně, a je velmi jedinečný v jedinečných okolnostech. To, co je společné nám všem, že Bůh je živý, že do našeho života vstupuje a že nás z té mizérie vytahuje. To je to, co sdílíme. Ale jak se to k nám dostává, je vždy velmi jedinečné. Děkuji ti za hezkou tečku, Josefe. A věřím, že pro naše diváky to bylo zajímavé a těším se za týden zase. Děkuji. Nech naši diváci zaslechnou Boží hlas. Sdílíme fotky z dovolených, sdílíme obrázky domácích mazlíčků, sdílíme oblíbená jídla. Sdílíme i Krista?
Možná právě teď jsou kolem nás lidé, kteří jsou připraveni slyšet. Bez Božího zákona bychom tápali, nevěděli bychom vlastně, co je správné a co správné není. Zvláště v dnešní době to můžeme ocenit. Za správné se vydávají věci, které jdou proti Boží vůli. Boží zákon nám prozrazuje, že Bůh je láska a dal nám svůj zákon pro náš šťastný život. Světonázor. Toto pro nás starší minulostí zatížené slovo je přitom velice důležité a bude předmětem našeho uvažování za týden. Jaký pohled na život a svět nám nabízí na stránkách Bible sám Bůh? Je to naprostý základ, který je pro náš život tak důležitý. Dvě otázky na úplný konec. Když se řekne Boží zákon, co to pro vás osobně znamená? A otázka druhá, jak byste představili Boží zákon svému kamarádovi, aby zatoužil víc jej poznat? Jsem moc rádi, že jste i dnes následovali, jste našimi pravidelnými diváky. Pište nám, mailová adresa bible.pro.dnešek@houktv.cz, je tu pro vás, my vám rádi odpovíme, nebo pokud dotaz budete směřovat na našeho hosta, rádi předáme. No a budeme se těšit u dalšího dílu i za týden. Naschledanou.